to má, tak kdo to má? Každý večírek má svýho tátu. Kdo to má, kdo to má? Já jsem se připravoval právě důsledně tím, že jsem se nepřipravoval. Že jsem zcela záměrně nesledoval YouTube, nesledoval žádný trenéry, nesledoval hokejový hráče. Snažili jsme se s Vladou Skorkou vytvořit svébytnou postavu, kterou jsme si vytvořili z vlastní imaginace a s vlastním humorem. To znamená, jestli v tom někdo někoho vidí, tak možná vzdáleně, ale rozhodně to nebylo. Takže bychom si na někoho hráli. Kdo to má? Kdo to má? Kdo to má? Každý večírek má svýho tátu. Kdo to má? Kdo to má? Kdo to má? Dneska je to tady zelený jak listy od salátu. Tohle svinstvo nezná hranice.